ještě. Počkej. Tady normálně náklad z Českých drah. No, ale to super. Moc toho není vidět, si vyšku. Kino Brandis. A kde je značka červená poli, tak to ale X je. Nie tak, my sme robili čo? No to je nová, to je z Německa podle mě. Tichá pošta. Čo za to? Nejaký rodinný? A rebrík krížom to je ako závory, hej? Toto je X a elektrika. Aha. No, môžeš? Jo, to nic napadá. A nič nepovedá, ale stopka je, vieš? Vagóny, vlečka je tu do fabriky bola. Ona i Ale je? toto je odstávka na Prešov cesta, teda kolej. A ma upozorníte, kebyže treba pomalšie ísť, tak dobre, že by som... Jo, Dědo, tady půjdem v létě. Radosť z klamstva, ale i cestu informácií sme sa dnes zamerali s autorom brožúrky To je riadna do fabriky, hej? Ale mu to nešlo prostě. Teďka ale pošle hlavně. Teďka je Max Poser. Luci, máte nejakú peňaženku? No. Ešte vám dám nejaké problémy. Karlek Gard je ochránce, nebo No však on tiež pekne povedal pomocník. Ale tam bol nejaký ochránce, pomocník, nie? Že takové. ochránce a pomočník. Je jaká značka vlaku, videl jsi to film? Jo. Tu by sme mali ísť, ne? Je, teď bych... To je pro nás. Hej, budete chtít dát a nebude... Běžte dál. OK, já to... Chci se natočit i ten interiér toho vlaku. Ty jsi trefil ten drát! Jo, ty jsi trefil A teď hledejte průvodčího, ať nemusíme naplatit. Máš drobné nějaké? No, nic? Co? Co mám? Káro, pojď dál od toho.